večer a vítáme vás u dalšího dílu Neanonymních alkoholiků. Dobrý večer. Tohle to normálně říkáš? Já už nevím, co normálně říkám. Ale ten alkohol asi není úplně dobrý pro lidský zdraví. Každopádně dneska to bude dobrý díl, protože máme další Božkov speciál. No. Ale tak snad špatný by to být nemělo, no. No. No zdraví, co teda řekneš tady na tohle, ale... Tak začneme. Božkov bílý. Obsah alkoholu 30%. A... Je to Božkov bílý pole sílí. A vlastně Božkov rozjel jakoby nějaký, nebo Štok, řekněme, respektive s tou značkou Božkov, rozjel celou řadu experimentů, proto prostě nejdřív káva, pak mandle, pak mango, bílé, různý edice. Naznačil to Spice? Tak úplně první. Mm. Jo, takže vlastně bílé je jakoby další řada a oni ho hlavně doporučují do nějakých drinků, jako třeba mojito, nebo prostě Cuba Libre. Cuba Libre, přesně, pak je tam i nějaký, to mě docela zaujalo. To bylo tohle a zázvorová limonáda. Proč ne? Mohlo by docela dobrý. Luky, zásadní dotaz. No. Je Božkov bílý tuzemák, anebo je to bílý rum? No jelikož tady nikde neglosujou, že to je rum, tak... Jo, takže asi ne. Tak si myslím, že to bude melasový líh, no. Melasový. No to je ta odpadní hmota z té cukrový třtiny. Já vím. No tak v tom případě to jako v podstatě je nějaký rum, ne? Není to agrikol? Jak ono to... Ne, to je vlastně to se nedělá z melasy, to se dělá přímo z toho, že jo? Tak. Je to teda chlazený, Martine? No jo. A to nevadí. Kolega v práci, který si vždycky jednou měsíčně koupí nějaký rum, tak jako volal, jestli nechci přijít. On teda mluvil k něčemu jinému, ale jestli nechci přijít, že má anniversario. A já si říkám, že jo, to mi něco říká. Říká, není to náhodou v takovém kožiném pytlíku, že ne? A no, a říkám, tak to tě na to seru, vole, na co mě nenalákáš. Teď co? A říkám, no tak nic kvůli čemu by člověk někam musel jezdit. Krásně to voní. Jo. Já tam vlastně úplně jasně cítím karamel, který tam jako určitě není. Takže by to mohla být vanilka. Cukor. Ale jo, má. Jako voní to hezky, no. Tak jemně jako. Je to vánoční cukrový trošku. S tou chutí. Teďka ono to bude znít jako, že to jako není dobrý, ale ono to je dobrý. Ale řekněme, že ta chuť není taková jako ta vůně. Jo, že za tu vůně by člověk dal třeba skoro až 9 z 11. S tou chutí už to tak slavný není. Ale furt je to dobrý. Furt je to dobrý, ano. No, Božkov jako uměj. No, ten líh má jako trošku ostřejší ocas. A mírně. Ale chuťově bych řekl, že to je výborný. Je to sladký samozřejmě. Ale zase mi to nepřijde tolik sladký, jak to jsme měli minulé. Jasně, není, ale když se podíváš, tak jako zase to tam poměrně je. Ale... To fakt dobrý, jemný, hezky to voní, dobře to chutná. Říkám 8 z 11. No, a já souhlasím. Neuvěřitelný. Jsem zvedavý moc na tohleto, ale musím říct, že ten bílej Božkov mě opravdu hodně baví. Ona o tom už tady řeč někdy šla, že toho neochutnávám prvně, naopak ho kupujeme relativně dost na chalupu. A na to, že oni ho doporučují do koktejlu, tak já si myslím, že se sakra dá dobře pít i samotný. Dá, no. To tam taky píšou. Že ale dá se i pít samotný. A mimochodem takhle hezky vychlazený, myslím, že to je tak akorát.
Ale zase, až kromě toho závěru, je to dost jemný pití i tak, takže si myslím, že i teplej v podstatě se snese. No. Tak pokračujeme, jo? Pokračujeme. Dobrá. Druhý v pořadí Božkov zimní speciál, limitovaná edice s příchutí jablek a skořice. No, chodem, prodávají to ještě? No... Protože teď je nová zimní edice. Jasně. Ale já nevím, já jsem teďko na šestce dlouho nebyl, ale naposledy jsme tam byli nakupovat, což bylo, myslím, v září, což je dobře, no, pro vás podstatně víc, teď je 18. listopadu, čili asi před dvou měsícema ho tam furt ještě měli, jo, čili žádný velký hit to nebyl, jako u kupujících teda podle všeho, protože na to, že to vlastně bylo, tak touhle dobou se to tam objevilo někdy jako loni. S tím, že zimní speciál a oni to mají ještě vlastně přes léto dalšího roku, tak si myslím, že to moc, že to moc jako velkou díru do světa neudělalo. A to, že to prodávali jenom v tom Albertu, tomu asi taky nepomohlo. Ale hele, já jako Božku nebudu kecat do jejich prodejní strategie. Je to jejich boj. Oni mají protesku, jo? Tohle je zase exkluzivně protesku. No. Jenom ještě doplním, má to taky 30% alkoholu. Skořice. Zimní speciál v sobě snoubí známou chuť Božkov originál s příchutí oblíbené kombinace jablek a skořice. Vznikla... bílej rum. Vznikla tak skvělá a nezaměnitelná chuť, kterou si můžete vychutnat samotnou s kolou v jiných míchaných nápojích, třeba v měňáku, nebo při pečení. Já upřímně si nejsem jistý, jestli bych chtěl, aby moje cukroví nebo cokoliv, co peče, aby chutnalo po tomhle rumu teda, jo. Ale... Že ano, hádáte správně, Martin to taky nepije poprvé, ale já jo. Mimochodem ten bílej už jsem taky předtím měl. Když ono to je těžký to s tím nabitým programem, to prostě neochutnat. Že jo? Ano. Ale no, cítím ty jabka z toho. Jo. Takový jako... takový ty hodně červený už jako nahnulý, veď. Přesně, jako v Calvadosu a nebo v sladkém sajdru. Je to prostě vanilkový aroma klasický. Dokonce tím okáte jabka, zelení. A jablíčko, no. A pak trošku tam polehtá ta skořice. Mm-hmm. Zase, je to jemný. A nemá to ani takový ten lihový dojezd, aspoň ne v tomhle malém množství, uvidíme, já už si to nepamatuju, je to docela dávno, co jsem to pil. A není to ani tak hrozný, jak si to pamatuju teda, jako popravdě. Jo, taková ta ochutnávka byla špatná. Docela dobrý. Je klasicky sladký. Je to jemný. Řekl bych, a Luky se mnou určitě souhlasit nebude, že mě to třeba leze mnohem líp než Božkov originál, který je prostě takový ten fakt pralinkovitej. Já už prostě tu chuť, zapřím toho přepitej, prostě už to nejde. Proto mám radši, když tak ten tradiční, který jsme tady sice neměli, ale prostě tady z toho nečišejí ty pralinky, je to takový, bych řekl, relativně i svěží na to, že to má chuťové těžkou kombinaci. Ale to jabko je tam v tom docela dobrý, potlačuje to ty pralinky plus prostě ždíbínek té skořice. Není tam moc žilky. Není, no. Spíš vlastně vůbec člověk možná, kdyby o tom nevěděl, tak by ho to možná nějakou úplně netrklo. Co mi na tom vadí je, to jabko, chuť toho jabka mi přijde takový to zelený. Trošku kyselejší. Fakt? Potom jakoby na jazyku taková trpkost mírná. Dáme trošku, jak ten jazyk brní. Teď jo.
Zajímavý. Tou trpkostí, to bohužel jako ty zelený a kyslejší jabka jako není úplně. Úplně ono, ale špatný to není. Teď jsem jako teda na váškách. No dobře, začnu já 7 z 11. Protože na 8 to určitě nemá, ale je to lepší než průměrný pití asi. S tím souhlasím, je to lepší než ten průměr, takže já říkám taky 7 z 11. Dobrý. Dneska nám to moc sejpá, co? Takže dostáváme se ke zlatému hřebu večera. Kdo ví, protože tady máme relativní novinku, Božkov. A tolik k nestranosti Lukyho ve vztahu k Božkovu. Božkov speciál kokosový. Obsah alkoholu 30%. Kej, nehybej s tím. Je zjemněná kokosem. Co je zjemněná? Rum zjemněná kokosem? Tuzemák zjemněná kokosem? Tady známá chuť. Jo tak. Zjemněná kokosem. Mimochodem, proč si vybrali kokos? Těžko říct, ale prostě experimentujou s těma různýma příchutěma. A mimochodem třeba mandlové jako ten pořád jo. Patří mezi Já ti řeknu, proč si myslím, že si vybrali kokos, stejně jako předtím si třeba vybrali mango. Protože to jsou obecně docela populární chutě, si myslím. A zároveň to není nic jakoby obyčejného, respektive kokos zná každý od jak živa, že jo? Ze kokosových suky a podobně, ale obecně k němu mají lidi docela, bych řekl, pozitivní vztah. Ano. A třeba osobně neznám nikoho, kdo by mi řekl, že mu nechutná mango. Je pravda. Ta znám lidi, co jim nechutná kokos. To jako asi i jo. Se táhne. Tak. No ten kokos toho je cítit, ale takový ten kokosový suk, to jo. Tak. Pak taková ta... Ne ten reálný kokos. Jo, taky ten umělý, já jsem se toho trochu bál, no, ale... Co člověk nadělá, no, tak aromata barvivo. Barvivo karamel. Přírodní aroma. No, přírodní aroma. Speciál... Vyváženou kombinací oblíbené chuti Božkov originál s příchutí kokosu. Zní takhle tak plná a zároveň velmi jemná chuť Božkov speciál, si můžete vychutnat samotný s kolou. Počkej, jak je to jiný? Oblíbené chuti. No, je to trošku jiný. Ale v zásadě se tam říká to též, tak co? Já to připomíná ten no, suk. Ale zároveň je tam takový jako... Takový něco hnusného. Kokos prostě. Margotka. No jasně. Ty vole, snáším. No vidíš to. Není to zajímavý, mám rád kokos, mám, v podstatě mám rád rum. Margotku nemám rád, ty vole. Takže tradičně, od čeho má člověk největší očekávání, to je prostě nejhorší. Ne, že by to bylo vloženě hnusný, to v žádném případě. Zase, nechutná to aspoň jako tolik jako ty pralinky, ale... Je to takový... To mi zase přijde hořký, to jo. A na závěr tam trošku vystoupne ten kokos. Tak no, bohužel... Ale zatím jsem zklamaný, ale ještě tomu dám šanci tu v podobě toho panáka. Podobě panáka. A uvidíme, co to udělá. Hele, ne. Se ještě počkám. Kde ten kokos? Hořká chuť tam vystoupí. Já se nemůžu dočkat toho kokosu. Předtím jako prostě přišel potom. Ne, jo. Ne, prostě furt je tam takový to divný hořko. Kola není sladká. Tak, to mi to přijde, že to je hořký. Ta kola? Ne, ten... To jo, ale já díky tomu necítím ani takovou chuť koli. Ale myslel jsem si, až jsem si toho jako srknul, že to je tak jako no, dobrý, dejme tomu na 6. A ne, budu zlej. 5 z 11. Přemýšlíme si nějaký jiný Božkov, myslím z té rumové edice, nemyslím bohé o ty vodky. jestli nějaký jiný Božkov je prostě takhle nedobrý.
A asi teda faktem je, že si úplně nevybavuju to mangový, myslím, že to mě tak moc neoslnilo. Ale... To bylo lepší, ale to bylo opravdu lepší. Fakt, nejhorší Božkov prostě. Teď musím souhlasit. Taky 5 z 11. Že opravdu mě to zklamalo, jako ta hořká chuť v závěru, to je prostě nepříjemný. Teda. To bylo až jakoby nepříjemný. Jo. Že prostě i tohle je lepší. Je zvláštní. No a je to zase takový experiment. Mimochodem v Tesku, jak mají ty tuzemáky, že jo, tak to mango bylo vyprodaný, ale mě by zajímalo, jestli bylo vyprodaný jako kvůli popularitě, nebo že už se nedělá. Jo. A někdo si jako dobral ty poslední lahve. Zajímavé. Protože si myslím, že... My jsme se mohli podívat, ne, potom, ale... Podle mě totiž už jako mango asi už nebude, asi to podle mě nebyl takovej hit. A já se nedivím, protože zatímco... Řekněme, že tohle jako evidentně teda jako to se to jako marketingu úplně nepovedlo, ale není to hnusný. Tamhle to je trefal černýho s bílým rumem. Ten mandlovej speciál je prostě vynikající. Ten kávovej si asi svýho fanouška taky najde. Není špatný. Přesně, není špatný, ale tohle a to mango jako já nevím. Já si myslím, že tady největší chyba je v tom kokosu, že tam dali jakoby nějakou zvláštní infúzi prostě. Jo, není to, jak jsme měli nějakou vodku kokosovou. Jsi Laplandy? Ne, to bylo možná Finlandy? Jo, tu jsme taky měli, ano. Tam mi přišla jakoby trošku... Ne! Trošku co? Jakoby, že tam trošku ten kokos je takový chemický. Ale tady mi to přijde vyloženě fakt jak ta margotka, takovej, jako kdyby už měli přednastavený to aroma vyrobený, akorát to tam přidali. Mimochodem, nevím, jestli jsem tady pak o tom mluvil nebo ne, ale kokosová Finlandie potom, když jsem jíla na mrazák. Byla mnohem lepší. Byla mnohem lepší. A ten kokos z toho hezky vyniknul jakože líp prostě. No. Tak hele, dáme si tohle. Tak a teď už jenom white. Tak. White power? Ty má dneska jedu, co? White Božkov. Tohle bude v skutku zajímavé, tady ten mix. No, teď jim z toho jabko. Jabko, no. Jabko, mírně kokos. Promícháme ty cukry v tom. Pá tak hezký moštík. To má tu vůni. Ne, mošt. Ale? No. Takhle, nejdřív jsem cítil tam z toho ten bílej. Ale taková ta sladkost, taková ta jakoby toho karamelu. Jenže pak tam prostě se dostaví něco hnusného a je to podle mě z toho kokosu taková ta hořkost. Co se týče mě nějakou, tak je to docela pitelný, ale je to zase hrozně sladký, tyjo. Tak taková cukrová rána, jo. Ale dá se to pít, no. Škoda tohodle, no. Jinak jako tenhle díl jako moc informace má, aby tady taky není zase, co? To je pravda. Protože tak Božkov už jsme probírali. A co chceš o Božtopu říkat? Co chceš probírat prostě? A myslím, že tu historii jsme si v nějakým tom... Jo, abych se dělal, kdyby ne. Bych mohl říct jenom, že nějak, to je snad 1847, kdy prostě první rum tuzemský sjel z linky. Tenkrát ještě obsahu alkoholu 40%. A když půjdete na stránky, tak se můžete podívat na etikety v průběhu let. Jo. S tím, že ta plachetnice snad jako tam nebyla úplně první, ale jako druhá etiketa. Pak nějak za Komanče to byly nějaký
je různý, ale prostě po revoluci zase tu plachetnici zavedli a už ji držej. No. To je jejich prostě. Hele, je to nějaká konkrétní plachetnice, nebo? Tam píšu. Nebo prostě někdo načmál plachetnici. Jedinečná receptura, no jo. Božkov. Až tak Plzeň Božkov. Tak jedinečná receptura, že tu zemá aktivně dělá každá druhá likérka v republice. A je pravda, ale málo kdo ho umí tak dobře jako Božko. No. Opravdu, vzpomín si na Švejka. No, to je pravda. A nebyl moc dobrý. No, nic moc teda. Ty má to jabko tam. Mě tam vyniká asi nejvíc to jabko. Já mám pocit, že opravdu... že s těma aromatama nešetřili. A když to, a proto přesně, Martine, ten Božkov, klasický, to je prostě rum obarvený. No a je to. Ale jsou tam to trošku ty vanilky, kterou mimochodem používají podle mě dobře. Ty tam nedávají moc, že to fakt voní, ale prostě nechutná, no. Tak jak chutná vanilka. Jako vanilka. No ale jakoby, jak bys to určil jakoby chuťově? Když jako řekl, je to sladký, je to slaný, je to hořký. Je to umami, nebo jak se to jmenuje. Je to prostě něco. Ta pátá chuť. Pátá chuť. No, to je taková ta s tím japonským jménem. No. Tak Martine, co nám říká příště? No, nevím. No, tohle je únorový díl, ne? Asi jo. Já mám pocit, že jo. No. Já myslím, že to jo, ještě, je, no. Natočíme se celou řadu ještě letos a pak si dáme půl roku pauzu. To je docela dobrý nápad. Příště jo. Máme něco, nějaký? Vize. Vize. Rumový speciál. Rumový speciál. Mám tam ještě na dva finský díly. Ještě pití. Nějaký ten náhodný, je tam to garnátový jabko, ten likér, z té kréty je tam nějaká otka, je tam Strohfire. Kolik to má? Málo. Já to platím. Těch 20, myslím, že jsme se bavili. To je likérek prostě. Jo, to je dobře, to je dobře. No. To je dobře. Je tam ten červený jelen. Co jsem do toho dostal, unik narozenina. Jo, Red Stack, ano. Čili plus jsme měli nějaký ty hipsterský likéry, již tu kmínku a ořechovku a tohle, čili zase něco na téma prvorepublikového speciálu, takže nápady jsou, pití ho máme taky docela dost. Jo, je tam ta terva vlastně ještě. Je tam ta terva. Jo, takže určitě nejhorší pití na planetě. Máme nápady. Jo, chtěl jsem vlastně udělat nějaký ty whisky. Jestli se sem podaří třeba dobrý zhrdlu. No, takže jako v zásadě, počkej, co jsem říkal, tohle je únorovej, takže jsem se říkal březen, duben, květen, červen. To jo, no jako v zásadě. Máme materiál jako až do konce řady v podstatě. Takže... Ale... Ten kokos, toho mě nějak znepříjemňoval docela dost podstatně. Jo, evidentně prostě jasně nejhorší pití v tom. A v Božkovu umějí ten rum, i ten 30% rum, ale prostě ten kokos fakt není dobrý. A... Moje predikce je, že tohle nevydrží prostě. Prostě si to lidi koupí, ochutnají, ale prostě to není dobrý. Prostě není něco, pro co by se vrátil do toho. Si koupíš fakt tu jednu lahev. Zjistíš, že to není dobrý. Přesně, vypiješ, ale prostě už se na to vykašleš.
Jo. To si myslím, že bych si fakt radši mnohem koupil bílej nebo spiced, který prostě chutnají dobře. V podstatě cokoliv jinýho. No. Kdybych chtěl jako ten 30%. Jo. Takže, bohužel, i agent přisluhovač musí říct, že tohle se jako nepovedlo. Jako ne, že by to bylo prostě extrémně odporný. To ne, jo, ale to prostě, jo, není to dobrý. Je to prostě ten podprůměr a prostě fakt ne. A fakt je, že prostě v Božku je to opravdu umělý, než prostě takhle. A to, jako, ale je to zvláštní, fakt asi opravdu úplně všechno bylo lepší než tohleto. Já si to myslím. Tohle je prostě nejhorší. Já mám pocit, že i tomu Mangu jsem dal 6 snad. Což možná je, ty 5 taky, taky, ale já myslím, že 6, že jako si říkám, jo, není to úplně ono, ale... Ale podíváme. Ale... No. Myslím si, že vítězný panák je v celku jasný. Jako dnešní díl, bych řekl, panovalo docela taková vzácná schoda. Jako úplně vlastně. Že... Jej, na omylem jsem si lovil víc. Musím říct, že tohle se mi opravdu povedlo. Jo. Mimochodem, velká výhoda určitě je, že tam přesně není to barvivo v tomhleto. To znamená žáha, netrpí. Ano, přesně tak. Což je výborný. A já zmíním ještě jednu věc. Myslím si, že to chutná líp než většina standardních bílých rumů, co jsme měli. No. Až na Morgana, ty jo. Ten byl hnusnej, ty bílej Morgan byl fakt hnusnej. Ten pak někde nechal nějaký party. To prostě se nedalo, ty jo. A to už musí být, jako když Luky se rozloučí s flaškou. To se nestává. Jednou jsi mi tady něco nechal, že jsi říkal, že to je hnusný, že ti to nechutná, ne? Jako co to bylo, ty jo. Na druhou stranu jednou, ty za 80 dílů. To byla party, že jo, vzal jsem sebou Negritu a bílýho Morgana. Jo, to byla jaká ta streamovací, no, no, Negritu jsme jako vypili, no, to jsem tam nechal. Ještě takovou tequilu. Příspěvek. No, se nedalo. No. Ach jo, dneska to mohl být skvělý díl. Vynikající, nejlepší. No, bohužel, ten kokos, no. Ty kokso. Ty vole. No, ty koky. Tak. No, ten jako prostě, kdo to bude pít, ty vole? Ty? Tohle asi nepřežije. Mám pocit, dnešek. Uvidíme. Tohle možná, ale... Jsem byl jako před natáčením, jsem byl přesvědčený o tom, že prostě natočíme a jako já už naléju. No. Trochu přesvědčil. No jo, no, tak si dáme. Na zdraví, na vás. Jinak samozřejmě děkujeme za komentáře, děkujeme, že se na to občas i někdo koukne teda. Mimochodem, zatím ten díl jako bez toho zvuku moc populární není, co? No, není celý bez zvuku. Sítě, byl jsem teďko na Andělu. No. Tam jdu tou pasáží a on... Týpek. Promiňte! Jsi Lukáš Jelcová. Ano. Skvělý videa. Jo. A mě nejen rovní alkoholice, já se hrozně rád koukám. A byl to Géčkův kolega ze Seznamu. Aha, tak jak si to pouští v práci, jako při práci. Jo. To nevím, samozřejmě nevím, to nemůžu jako potvrdit, tohleto. Ale říkal, super, jak jsem jako poděkoval a prostě... Super prostě. Poznali mě v obchodním středisku. To je dobrý, no. Takže samozřejmě, pokud se koukáš, tak zdravím na zpátek a díky za sledování. Taky díky. No, tak by vás mohlo být trošku víc. Už nejenom Martina poznali někde na Zlopravského povstání nebo... Skoro, na Vyšehradě, jo. Mě na Andělu. Ten status celebrita Marlo Martina. No, to je normálně přesně. Jakou dobu už tohle děláme?
No do. To sedmá řada, že jo? Mm. Takže sedmým rokem točíme tohle ten pořád. A někteří mý kamarádi ani nevědí, že se to existuje. A ty vole, tak... Já bych řekl, ale že to není úplně špatný. Protože to znamená, že tě negooglujou. No. Což jakoby je taková věc, taková standardní, že de facto úplně kohokoliv si můžete vygooglovat. A přesně když si vygooglujete mě, tak prostě jako první prostě narazíte na můj YouTube. Já si myslím, že ale když si dáš na hlavu Lukáš Helco, tak jako první ti to není jako jinýho. A myslím, že ne. Jo. Tak mi se mi jako nestalo. Tak na Facebooku to ukazuje někoho jiného. Protože jako... to je možný, na Facebooku možná, no. Ale jakoby, vzhledem k tomu, jakoby kolik odkazů jakoby generuješ v tom prohlížeči, tak jakoby jsem nahoře. Myslím, že když tam hodí lidi tebe, že tam prostě bude TV volná, případně ne, oni měli koalici. No si to myslím taky. Takže to znamená, že kamarádi tě prostě nestalkujou. Tak asi není. Minimálně ne v Googlu. Tak asi mají lepší věci na práci, no. Hmm. Uf, ty vole, jsme skapili nějak rychle. To kolik je? No dobré. Jo, ten bílej se. Ten bílej se nechal pít. Byl dobrý. A to by už stačilo, no. No, ale myslím, že tři energii na příště. Na příště? Tak jo, no. Až uvidíme, ať uvidíme, co uvidíme. Co bude, to bude. Ale něco bude, nějaké možnosti prostě jsou, takže... Přesně, máme tam, já bych řekl, ten rumový speciál, nebo ty skotský whisky. No, irský whisky. A nebo můžeme namíchat... Irskou, skotskou. Ano, irská, skotská. A já nevím, třeba ten koňák. Uvidíme. Všechno bude. Sněklid soudru, zima co bude. Tak jo, tak se zatím mějte a čau. Tak čau u dalšího dílu.